Ahoj všichni, vítejte u dnešního videa a dnešní video bude jedna velká challenge. Protože to bude fakt bláznivý, takže mi dejte odběr a jdeme rovnou na to. Už z názvu jste si mohli vytřít, že se bude jednat o make-up na ruby. Mám klasický postup v mojí make-up rutině, ale dneska ji obrátíme. Takže začneme tím, že použijeme fixační spray a tak dále a tak dále. A zkrátka si dopracujeme až k tomu, že primer bude úplně to poslední, co dneska použijeme. Já jsem tenhle ten nápad viděla u Johanky na TikToku a říkala jsem, že se rozhodně musím inspirovat. Že rozhodně tohleto téma je na YouTube video, protože to bude zkrátka dlouhý a fakt jako funny. A v těch shortech bych to tak jako si neužila asi. Aspoň uvidíte můj postup make-up rutiny, ale tak trochu jiný. No a já si myslím, že asi můžeme jít rovnou na to. Jako první čin teda začneme fixační spray, já použiju tohle ten od Farmacy. Moc ráda používám od L'Oreal takový ten lak na obličej, ale jako přijde mi to až fakt too much, jakože by už na to nic nechytalo. Takže dneska použijeme tohle ten od Farmacy, taky není špatný. A já jsem jako fakt mega zvědavá, jak to bude vypadat, pro boha. Myslím si, že tady na to už mi absolutně nic nechytne. S tím, co nám to bude zasychat, jdeme na další krok. Vždycky ten předposlední krok v té rutině je prostě rtěnka nebo něco na rty. Já teda použiju dneska Fat Oil od NYXu, ale Fat Oil v takovém klikacím peru. Je to spíš takový jako máslíčko a já to používám strašně moc ráda. Takže jdeme na to. Tady ten produkt fakt vám doporučuji všema 10. Je to krásný máslo, který se nádherně roztírá, vidíte, že je extrémně pigmentovaný. A já to miluju. Bomba. Takhle už můžu jít, ne? Už mám hotovo. Vždycky je to úplně mi na mozek přemýšlet, co by teď mělo přijít. Rozjasňovač, highlighter, asi jo, jdem na něj. Ono je asi úplně jako nejtěžší vědět, do jakých barev to ladit, protože nemám oční stíny a celkově jako nevím ještě, vůbec nemám představu toho, co bych chtěla dělat. Ale to je asi je to jedno, asi to dneska jako extrémně přeženeme a je mi úplně jedno, jestli se to bude ladit nebo nebude. Zkrátka jde o challenge, ok? Jako rozjasňovač použiju Space Glam od Catrice, je to nádherný rozjasňovač, je holografický a jako házím vám barvy úplně všechny, jo? Potřebujete slyšet víc? Rozjasňovač na nos. Od obočí. By the way, já fakt natáčím na telefon na zadní kameru a já se tak těším, až si prostě koupím kameru přímo na natočení videí. A protože jako já furt stále čekám a jako jestli to má smysl, jestli se to jako víc rozjede a asi už jako je ten nejvyšší čas, že? Napište mi do komentáře, jestli si mám koupit kameru nebo ne. Dejte mi vědět. Po rozjasňovači přicházejí pudrový kontury? Bronzer prostě? Já ani nevím, jestli to tam bude vidět, jako stejně. Aha. Stejně pak budu dělat ještě krémový, jako. Prostě ten postup mám úplně takovej trošku. Jakože tohle, teď kdyby se někdo přišel a viděl mě, co to tady dělám, tak se asi jako otočí a hned odejde. Na nos nezapomeneme. Nezapomeneme ani tady na ty místa. Přichází řada na obočí. Já první teda si vždycky dělám to, že si ho vybarvím nebo jako dokreslím a potom si ho vyčišu, takže teď ho jdeme první vyčesat. Použiju tenhle ten gel od Catrice, viděli jste, kecám, od Essence. Od Essence Brow Lifting Gel Set, viděli jste ho u mě v shortech, viděli jste ho u mě na Instagramu, viděli jste ho u mě i v předchozím videu, zkrátka jste ho viděli všude. Protože jako fakt není špatný, jo? Já ho ráda používám. Jako hezky se s ním pracuje. Krásně vám to obočí vyčeše, vezme vám to fakt každý ten chloupeček, co potřebujete. Hlavně ten rozdíl. Vidíte to? Úplně lift tady na té straně a tady uzl. Jenom víte, co mi došlo? Že já jsem si obočí barvila včera, takže jako asi eventuálně ho nepotřebuju dokreslovat. Asi to prostě necháme takhle, jak to je, protože za mě je to jako v pohodě. A potom vždycky ještě vezmu jako prst a tím prstem to tam
fakt jako přitisknu, jo, nebojte se toho. Víte co, abych jako se to tady neusnadňovala, jako nikoho nezajímá, já jsem si včera barvila obočí, ok? Tak prostě vezmu tu tušku a dodělám tam ty místa, abyste neřekli, jo? Tušku, tady mám od Make Up Revolution, mám ji už strašně, ježiš, ty chloupky na tom, to je fakt nechutný, mám ji strašně, strašně dlouho. Tuším, že byla snad v adventním kalendáři a tohle byla jedna z mála věcí, co mě jako zaujala a byla fakt dobrá, takže tu si tady s ní jedu. Ale jo, je to lepší, když to doplníme. Radši prostě vždycky první nanáším barvu než ten gel, protože mám vždycky pocit, že ten gel mi to potom hezky jako ještě rozčísne a pořádně mi dá, nebo rovnoměrně mi udělá to, co chci, jakože aby třeba když tady budu mít víc tušky, tak aby mi to rovnoměrně dal potom obočí. Já jsem si vůbec netrhala obočí jako dlouho a tady prostě mám z něčeho nic vypadaný kusy. Jakože kam šly ty kusy, ty chlupy? Kam? Je to lepší? Pomohlo mi to? To vypadá tak strašně. Teď je prostě celá pozornost jenom na to obočí, protože nemám hotovýho nic. Nemám make-up, nemám stíny, oči, řasy, nemám nic. A když se prostě na sebe podívám, tak první, co vidím, je to obočí. Takže to možná na vás jako působí jako strašnej brežněv, jo, ale jinak jako je krásný. Jako víte, co mě štve, že vždycky takovýhle obočí bych vyžadovala každý den a každý den není osvícení, jo? Každý den mi nejde všechno hladce a když tady těším takovouhle chujárnu, tak mám úplně nádherný, ale běda, že se o to budu dělat zítra a bude to hnus, jo? Teď by měly přijít na řadu řasenka, jo? Řasenka, řasenka. Jako řasenko použiju Fake It od Catrice, viděli jste na ní shorty a dost jste si ji chválili. Když jsem dělala porovnávačku s Essence a já se ani nedivím, že jste si ji chválili, protože od té doby, co jsem s ní točila ten short, tak jedu prakticky fakt denně a používám ji fakt často, protože dělá bomba řasy, neopadává mi pod oči. Někdy se třeba stane, že se jako trochu spotím, tak se mi jako obtiskne nahoru, ale není to nic strašného a není to takový pravidlo, že by to dělala furt. Já prostě nemám slov, jo. Je to bomba. Jdeme na druhou vrstvu. Víte, co je jediná výhoda tady challenge? Že pokud jako obtisknete, tak klidně si můžete prostě to takhle zatřít. Jo, když jste to udělali s make-upem, tak máte po make-upu, ale teď prostě můžu. Kdybych teďka mrkla a ty jsi tady stál, tak už tady nestojí, páč bych tě úplně odfoukla. Když to mám vzít fakt se všem všude, tak teďka přichází na řadu linka. Protože si vždycky po očních stínech dám linku a potom následně řasy. Teď je to obráceně. OK. Je to obráceně. Jako linku použiju linku od Rivalu, Rival Loves Me. Bylo to v té kolekci s těma kočkama. Unforgettable. Mám to čtu dobře. Ta linka má štětinovej hrot, že to není takový ten pěnovej. Úplně stejný hrot má třeba i Vinyl Ink, ne Vinyl Ink, co jmenu. Epic Inliner od NYXu a jako rozhodně se mi s nima pracuje daleko líp, jo. Že fakt jako kreslej. Uděláme si jako pořádně velkou. Hlavně to je tak divný, když už tam mám ty řasy. Ty řasy mi to prostě bere. Já úplně obdivuju ty lidi, kteří si udělají první řasy a potom se jako líčej. Teď bych si ty řasy potřebovala znova pročesat, ale to už by asi bylo jako podvádění, co? Jako teď vypadám, jako kdybych šla od někud z nějakého tančící domu pro tančící kladí. Jdeme na oční stíny. Jako dlouho jsem přemýšlela, jakou paletku jste třeba u mě ještě neviděli, nebo kterou jsem úplně jako neskoušela. A vyloženě jsem fakt jako neskoušela, nebo možná zkoušela jako jenom na nějaký třeba jedno video swatche, ale jsou to tyhle ty paletky Make Up Revolution ve spolupráci s pomádou, taková ta pomáda kolekce. Máme tady první tuhle tu růžovou a ta má takovýhle barvičky u sebe. A potom tady máme černou a ta má takovýhle. Takže mě napadlo, že bychom mohli udělat něco z té linky. Zkusíme, hele. Čáhneme do černý. Do černý prostě. A jdeme zkusit nějak jako vyblendit. To je extrémně pigmentovaný.
No nic, frkneme to tam, takhle tu černou. Čistý štětec blendící a sáhnu tady do té fialový. Jdeme to tady společně jako rozblendit, spojit to k sobě. A jelikož ty víčka jsou tak mastný a nepřipravený prostě na oční stíny, vys jako třeba korektor nebo nějaký primer pod oči, pod oční stíny, ne pod oči, tak to prostě se na to vůbec nechytá. Jakože vůbec. Jdeme další vrstvu fialový, která se tam absolutně nechytá. Sáhneme tady do nějakých třpitek, sáhnu do těch bílejch. Jo. Dáme tady dopředu. Víte, co mi došlo? Že jsem docela trefila ten highlighter. Jo, jakože on je taky takový jako do růžova, jak hází všechny ty odlesky. Přichází řada na pudr. Pudr zde. Není v tom, je to sice obal od farmacie, ale je v tom pudr od Make Up Revolution. Mně se jenom strašně mě vyhovovalo jako tady to balení. A jelikož jakoby nemám nic, co tam jako pudrovat, tak to vemu jako hopem. Korektor. Jo. Říkám vám, že tohle bude jako asi sranda. Mám tady korektor od Farmacy. Ne, že bych byla v Farmacy Girl, ale mám ho tady furt doma. Není špatný, je v odstínu V03. Vezmu si na to štětec. Tady ten plochej jste mohli vidět, nebo zkosenej, jste mohli vidět v holu ze Shein-u. A fakt jsou jako úžasný, jo, na korektor, jak dělaný. Vždycky to vezmu, první to tam také naťupkám, ať vím, jako, ať se mi to tam zapracuje. A následně to potom začnu jako krouživýma pohybama blendit. Když třeba líčím klientky a jsou jako citlivý na to oční okolí, protože to jako šimrá oproti beauty blenderu, tak prostě na ně beru beauty blender, že to ani nechci zbytečně jakoby, aby jim slzely oči, protože to fakt jako, fakt to jako, víte co, fakt to prostě jako lochtá, no. A já asi jsem zapomněla na to, jak jsem do toho tady zežraná, že já si korektor dávám ještě normálně sem, na bradu a sem. Nevím, proč jsem si to tam nedala. Já si ho dávám ještě na nos! Mě úplně zmátl ten rozjasňovač tam už. Mamma mia. Kupte si dva ty štětce, protože jeden používám také na korektor a druhý používám na, jako na pudr. Když chci pořádně jako zabejkovat, abych se tam taky hezky dostala, tak to používám i na pudr. Takže si kupte dva, jako já. Ale myslím si, že to jsem taky říkala v tom videu. Pokud byste scháněli holzeči ino, tak se mrkněte ke mně na kanál. S tou zanechte odběr. A dlouho jsem nic neobjednávala ze Shein-u, mohli bychom zase něco objednat. Teď přichází na řadu tvářenka, já použiju tuhle od Essence, je v odstínu 20 Blush & Berry. Jenom jakože víte, co je vtipný, že ten aplikátor, který by tam měl být jako na nanášení té tvářenky, je úplně k ničemu, protože ona je hrozně jako hutná. Vyjede vám jako takhle a vy si ji tam jenom takhle naťupnete, takže se toho aplikátoru sotva jako dotknete, jo? To úplně trošku nepřemýšleli a hlavně to není jako houbička, je to jako takový hrozně tvrdý. Od Real Techniques jdeme to zapracovat. Aha. Nebudeme panikařit. Nebudeme panikařit, protože... Pane bože, protože si potom dáváme ještě ten make-up, jo. Ale ty vole, zkuste si to doma. A nádherně ale voní ta tvářenka. Úplně nějaký lesní policetím. Ale udělejte si to taky doma. Jo, udělejte, prostě si sedněte a z prdele prostě si vemte ty produkty, vyskládejte si to, jak byste normálně jeli tu rutinu. Ale začnete od toho konce. Jo, začnete od toho konce, posílejte mi vaše výtvory, označujte mě na Instagramu třeba. Já se na to moc těším, protože já doufám, že mě v tom nenecháte, protože vidíte, vidíte, jak vypadám a doufám, že mě v tom nenecháte, takže mě určitě označujte, já se na to moc ráda podívám. A mě to úplně už extra rychle zaschlo a není ani jako, nemůžu to ani jako víc rozblendit pro boha. Samozřejmě teď víte, že přicházejí
krémový kontury. Já tady používám tohoto duo stick od Gabrielle Salvete. Je to teď vlastně ta novinka, je v odstínu 02. A mně se nejvíc líbí na tom to, že je extrémně studený. Jo, pokud to nevíte, už to říkám taky po několikátý, krémový jako kontury by měly být studený, aby vám udělali efekt stínu. Ba naopak bronzer by měl být teplejší, aby vám udělal efekt opálení. Jo. Pokud používáte bronzer, který prostě je teplej, tak vám to prostě nebude sedět, jo? Musí to udělat efekt stínu a nedávejte si to přímo jako na tu tvář, ale vidíte, že si to dávám jako pod tu tvář, nebo pod tu tvářenku do toho dělíku, aby mi to opticky jako zúžilo ten obličej, což vlastně my chceme. Ježišmarja. Jdeme to rozblendit. Ale jako nestrácíme naději, jo? Nestrácíme naději, protože přichází potom na řadu make-up, jo? Takže doufám, že tento z 99% zakryje prostě. Vypadám jako takový ten člověk, co vám ukazuje svaly v těle, taková ta hlava, to vám tady dám. Teď jdeme na make-up. A jelikož potřebuju opravdu jako zakryt hodně moc, tak použiju ten Sol Matte. Sol Matte od Gabrielle Salvete, to je jako novinka, já mám v odstínu 02, Ivory Gold a je takový jako hutnější, měl by být hydratační, matující a hlavně dobře krycí. Vezmu si štětec, ten pacičkovej od Rivalu a jdeme na to. Hlavně se musím vyhnout tý puse. Aha, tak tady ten štětec mě úplně štve, protože zanechává štětiny na obličeji. To taky byla snad limitka v té kočičí kolekci. Přitom byl tak krásný ten štětec. I proč mi ty štětiny udělali X-ko? Vidíte to? Dolů! To není zase tak strašný, jakože je to příšerný, ale oproti tomu, co jsme tam viděli předtím, to je dobrý. Ano, ale víte, co někam přijde? Teď, já si vždycky před make-upem zakrývám pupínky. Dělala jsem na to i video, máte ho v shortech a i u mě na Instagramu a TikToku. A používám takový ten zelený korektor, který ani nevím, kam jsem se teď dala. Na zakrytí těch pupínků používám toto kombíčko, používám první vždycky dávám zelený ten korektor od NYXu, zelená barva vám jako snižuje začervenání nebo krásně prostě vám překryje začervenání a pupínky a potom následně na to dávám ten krycí korektor od She Glamu, který je krycí jakože fakt brutálně. No a jelikož jsem vám teď řekla ten postup, tak vy víte, že první nemůžu dát zelenou, ale první musím dát tuhle. Takže tady budu mít zelený fleky na obličeji. Rozblendím. To vždycky dělám tak, že si to vezmu, tam také naprst, naťupkuju tím ty bubínky. Make-up rutina se všem všude, jo? Nebudeme podvádět. Mohla jsem říct, že to nedělám, mohla, jo? Aby to vypadalo dobře, ale já to prostě dělám, jo? Já si to tam vždycky takhle dávám. No. A jako úplně poslední, co nám tady zbývá, je primer. Já používám tenhle ten od Essence Jelly Grip, teď jsem si ho dost oblíbila, viděli jste ho i v předchozím videu a je gelovej. Zanechává vám na pleti potom takový lepkavý pocit, ten make-up jsem nezafixovala. Tak si ho teď určitě celý smeju. Já mám totálně ruce od make-upu. A tohle to by bylo z dnešního videa úplně všechno. Nejvíc, co se mi asi povedlo, jsou rty a obočí. Zbytek je totální katastrofa, ale tak pro tu srandu, proč by ne, chtěla jsem to hlavně i zkusit, protože se mi to jako líbilo. Je to prostě něco jiného, než děláte běžně každý den. A určitě mi dejte odběr na tenhle ten kanál, sledujte mě na mých sociálních sítích a napište mi třeba nějakou challenge, kterou bych měla udělat příště. Mějte se krásně a vidíme se u dalšího videa. Ještě bych vám mohla ukázat výsledek, co?